První reakce byla, že jsem se kouknul na internet, jestli to je pravda. Nečekal jsem to teda vůbec, jako vůbec nějak jsem si nepočítal, no, je to překvapení. Tady Radim mě informoval o tom, když jsem byl zrovna někde venku na koupališti, jsem se opaloval a Radim mi poslal zprávu, no, takže jsem si myslel, že si dělá srandu nejdřív, ale myslel to vážně asi, no. Těším se moc, no, tak hlavně jsem rád, že tam budu s Michalem Bulířem, že tam budeme dva. Nějaký kluky tam znám, ale jako je to dobrý, že půjdeme spolu tady z Liberce a mi stačí na tu cestu Radim, pak už ho tam nebudu potřebovat. Já jdu.